No a to je úplný nesmysl a jenom prosím všechny, ať tomu nevěří. A nedělá to skoro žádná evropská země. A nedělá to z dobrých důvodů. Tak když zastropujete ceny, tak to někdo musí zaplatit. A kdo to zaplatí? To nezaplatí ten obchodník, kterému to zastropujete. To zaplatí stát. A co je to stát? To zaplatí lidé. To zaplatí lidé ze svých daní. A znamená to mimo jiné, že to zase zaplatí především střední třída, která vlastně táhne vždycky všude tu ekonomiku. Takže je to velmi drahé opatření a vede jenom k pokřivení trhu. Může vést, jak jsme viděli v některých zemích, které to aspoň dočasně zkusili, i k nedostatku toho produktu nebo toho výrobku. A ty dopady jsou vlastně mnohem jakoby horší než ta krátkodobá pomoc, která někomu může přijít. Takže toto vůbec není cesta. A kdybych poslechl rady opozice, a já opravdu i s trošku, až s údivem sleduji, co třeba navrhuje Andrej Babiš a bývalí členové jeho vlády, abychom zrušili DPH a udělali tamto a tamto. Když jsem si to nedávno jenom tak v hlavě počítal, tak ty poslední návrhy Andreje Babiše, to by znamenalo další prohloubení deficitu o nějakých víc než 200 miliard korun. Kdybychom takhle postupovali, tak se za chvíli dostaneme do bankrotu. Ta země by prostě schudla. Tohle vůbec není žádná cesta. Tohle cestou se nedá jít. My budeme dělat cílená opatření, rozumná opatření, promyšlená opatření a taková, která fakt pomohou těm, kteří tu pomoc potřebují. My jsme dnes rozhodli o národním řešení současných vysokých cen energií, které, jak víte, koncem srpna vystoupaly do neakceptovatelných výšek. Proto jsme se rozhodli učinit následující kroky. Zastropujeme cenu silové elektřiny, včetně DPH na 6 korunách a cenu plynu na 3 korunách, včetně DPH za kilowatt hodinu. Toto zastropování platí jak pro domácnosti, živnostníky, i pro podnikatele, pro ty, kteří jsou bráni jako maloodběratelé. Pokles záloh všichni pocítí už v průběhu měsíce listopadu. Zároveň, a to je také důležité, za stejnou cenu budou energie nakupovat poskytovatelé veřejné služby, ať už jsou to samosprávy, nebo třeba nemocnice, školy a podobné instituce, a to prostřednictvím státem určeného dodavatele. Připravujeme také řešení pro průmysl. Toto řešení představíme ve středu po jednání ze zástupci podnikatelských svazů a s ohledem na souběžně připravované evropské řešení.